Čau, my jsme Palermo a zdravíme vás z Prahy. Ale ještě radši bychom vás zdravili z Paříže, kde teď máme možnost si zahrát. Většinu financí už jsme si sehnali, ale něco málo přece jenom zbývá, proto bychom potřebovali vaši podporu. A na oplátku? Vám můžeme nabídnout několik zážitkových večerů, rán, odpolední. Například? Jízdu na šlapadle, večeři při svíčkách, speciální táborákový set, nebo karaoke party, oslavě narozenin nebo svatby. Můžeme taky nabídnout nějaký desky. A merch, který ho už je jenom pomálu, tak budeme se těšit, že se uvidíme. Tak ještě jednou. A budeme se těšit, že se s váma uvidíme. Ahoj, já jsem Honza a tady za sešitem je schovaný Jonáš, který mu nefunguje nahrávání zvuku. My máme spolu kapelu Sundays on Clarendon Road, hrajeme takové písničky o Eiffelovkách a o srdíčkách. Kdybyste nás chtěli podpořit, tak si můžete koupit třeba Jonášovu básnickou sbírku Podolí, nebo naše EP Walking into Limbo, a nebo třeba nějaký volný lístky na jeden z našich koncertů, který dřív nebo později budeme mít. Koupit toho či onoho nám pomůžete a podpoříte nás při naší cestě do Paříže, kde budeme mít koncert 21. června. Jo, je to Eiffelovka, těšíme se, jo. Děkujem, ahoj. Ahoj, já jsem Holy a pokud chcete poslat mě a ostatní šikovní kluky Palermo a Sundays on Clarendon Road do Paříže, tak prosím, tak rozhodně učiňte. My si spolu třeba jako odměnu můžeme dát sushi a já vám můžu říct něco o japonské hudbě, což si myslím, že tam možná mohl přijít i Jonáš, který japonskou kulturu naprosto zbožňuje. Byli bychom moc rádi, kdybyste nám přispěli a podpořili nás. Díky.